Nejpohodlněji dnes nakoupíte auto na carvago.com, největším evropském tržišti nabízejícím přes 700 000 prověřených vozů z celé Evropy. Auto si vyberete z pohodlí domova, Carvago ho prověří a provede kontrolu technického stavu Car Audit, zahrnující důkladnou kontrolu 270 inspekčních položek. Na základě výsledku vám Carvago vůz buď doporučí, nebo nedoporučí, výsledné rozhodnutí je ale na vás. Na Carvago nakupujete zcela bez rizika. Na každé zakoupené auto Carvago poskytuje plnou 6-měsíční záruku. Žádná skrytá vada vás tak nepřekvapí. Podívejte se na carvago.com, link najdete dole pod videem. Podle čeho se vlastně určuje, jestli je daná značka prémiová? Podle toho, jestli vám nabídne motor s největším počtem válců? Podle toho, jestli má ve vzorníku tu nejjemnější kůži? Nebo podle pocitu výjimečnosti, který je neměřitelný, ale dostaví se pokaždé, když v autě sedíte? Nový Lexus NX nevyhrává papírová srovnání, přesto přijíždí v takové formě, že může definovat měřítka třídy. V čem je jeho kouzlo? To zjistíte, až když ho vezmete do skutečného světa. Vítám vás na palubě. Nová generace Lexusu NX je od šroubku nové auto. Jeho design se ale nijak dramaticky nezměnil a spíš rozvíjí koncept té předchozí. Čím díl se ale na auto koukáte, tím víc vám dochází, kolik moc je toho tady nového. A i přesto, že jsem dosluhující NX-ko stále považoval za moderně vypadající a futuristické auto, tak vedle toho nového automaticky vypadá staře. Jak moc je auto jiné, si skutečně uvědomíte, až když stojíte před ním. Ono totiž trošku narostlo do dílky, ale především poměrně výrazně narostlo do šířky, a to jak na rozchodu, tak na šířce karoserie. A hnedka při prvním setkání to auto působí dospělejším a vyzrálejším dojmem. Je to taky malinko zvláštní říct, ale ještě než si do auta sednete, nebo než se s ním projedete, tak je vám hnedka na první pohled jasný, že tohle je skutečně prémiový produkt, což ještě podtrhuje tenhle nádherný odstín zelený barvy. Mojí nejoblíbenější částí je ale ta zadní, s vytaženými blatníky, dominantními světly, které mají opravdu jedinečný noční podpis. Vidět tohle auto v noci je skutečně zážitek. Nejzásadnější změnou ale prošel interiér. Ten teďka NX-ko přenáší do současnosti, což sebou přináší některé dobré věci i některé věci malinko horší. To první, co bychom si ale měli odškrtnout, tak je kvalita zpracování a vůbec zvolený materiály. Lexus je známý skoro až obsedantní posedlostí kvalitou a i přesto, že jsme v jednom ze základních modelů, vlastně úplně základním, pokud přeskočíme UX-ko, tak i tady na vás srší ta kvalita a celkově láska k autům. A jenom se mi tím potvrzuje, že Lexus patří, co se týče kvality zpracování a zvolených materiálů, opravdu k těm nejlepším. Všechny materiály, na který vidíte, na který sáhnete, jsou příjemný, jsou prémiový. Zpracování je absolutně bez chyby. Tady si Lexus zkrátka nedovolil dělat absolutně žádný kompromisy. Tak, ale teďka jdeme k těm novinkám. Auto je teď kompletně digitální, což ilustrují tři velikánské displeje. Přede mnou, začneme tím nejmenším, je klasická virtuální kaplička přístrojového štítu, která je podobná, co už u Lexusu známe. Je to jednoduchý, ty informace jsou podávány dobře a prostě se s tím pracuje fajn. Potom je ale přede mnou 10-palcový velikánský head-up display, který má parádní rozlišení, má krásnou světelnost. Lexus ale přichází s jakýmsi novým konceptem toho, že chce, abyste měli ruce neustále na volantu a stále koukali před sebe. Pokud tedy měníte nějaký nastavení v autě, tak ono se vám to rovnou ukazuje i na head-up display. Vy tady máte ovladače na volantu, který jsou sice klasicky hardwareový, ale mají i dotykovou vrstvu a když po nich přejíždíte, tak se vám přímo na tom head-up display zobrazuje, co ta daná funkce dělá. Potom jenom stisknutím potvrdíte. Je to velice intuitivní a upřímně, funguje to naprosto skvěle, protože vy skutečně reálně prakticky nikdy nemusíte pouštět oči ze silnice přímo před vámi. No a potom samozřejmě nepřehlídnutelná dominanta celého interiéru je tenhle ten skoro 15-palcový dotykový displej. Ten taky přináší nový infotainment, konečně je pryč ten starý nelogický bolehlav. První, co musím říct, tak obrazovka má skutečně nádherný rozlišení, nádherný barvy. Infotainment taky chodí velice rychle, skoro bych i řekl, že patří k těm nejrychlejším na trhu. A ovládání je relativně logický. Přesto se tady ale objevuje jedna taková typická Lexusovitost nebo japonskost, že i přesto, že systém je zcela nový, má obrovskou obrazovku, tak oni ji nějak
tak nedokázali využít úplně naplno. Je skvělý, že ovládací prvky jsou združeny přímo tady k řidiči, takže na ně krásně došáhnu. Ale i přesto, že tady takhle obrovitánská obrazovka, tak stále je naprostá většina infotainmentu textová. Ty políčka jsou sice velký, ale takhle velikánská obrazovka, a tady teďka třeba 70% nemám vůbec využito, když kliknu na nějakou možnost, tak se mi tady zase zobrazí jenom text. Chce si to na to teda malinko zvykat a upřímně si myslím, že by bylo jednodušší používat nějaký velký dlaždice, který by za jízdy byly mnohem použitelnější než tahle hromada textu, co se tady objevuje. Pokud se s tím ale nenaučíte žít, tak samozřejmě systém podporuje bezdrátový Apple CarPlay nebo Android Auto a to potom samozřejmě funguje výborně. Za co musím ale automobilku pochválit, tak je, že tady stále zůstává menu klimatizace. Nejenom, že ovládání teploty máte stále na kolečku, stejně tak hlasitost, ale i ty nejčastěji používané funkce máte neustále po ruce, jako je vyhřívání sedaček, vyhřívání volantu a tak podobně a nikdy kvůli tomu nemusíte přeskakovat v menu, tak jako tomu bylo dřív. A navíc tady máte skutečně velký dlaždice, takže to používání je intuitivní a musím říct, že se s tím vlastně funguje dost dobře. Vynikající je potom pozice za volantem, sedí se hezky v autě, jsou tady velice dobrý sedačky, které nejsou ani moc tvrdý, ani moc měkký, mají tak akorát bočního vedení. A co je takový zvláštní kouzl novýho NX-ka, že vy si do něj sednete, v podstatě vám spadnou ruce a máte všechny ovládací prvky, které potřebujete, přímo na dosah ruky. A je to opravdu neobyčejně příjemný a intuitivní místo, kde trávit čas. No a když si k tomu ještě přičtete tu perfektní kvalitu, která vás obklopuje, tak je vám jasný, že Lexus skutečně ví, co dělá. Snad jediná věc, kterou bych změnil, tak se týká téhle konkrétní specifikace, protože tenhle celý černočerný interiér je prostě nuda. Nicméně vybrat si můžete i něco jiného. Je tam třeba nádherný skořicovej a ten by se k téhle zelený barvě perfektně hodil. Co ještě musím zmínit, tak je prémiovost toho interiéru, kterou už jsem tady několikrát nakous, ale v dnešním světě se trošičku ta hranice mezi prémiovými a mainstreamovými značkami maže. Poznáte to ale opravdu v detailech, třeba na chodu tlačítek, které je skutečně takovej hutnej. Nebo, když třeba stahujete okýnka, tak vůbec nejsou slyšet. A nebo stěrače. Slyšíte? Já taky ne, jsou absolutně tichý. Jakmile se do tohle auta zabouchnete, tak všechny zvuky mimo něj jakoby přestaly existovat. Přechod na novou platformu TNGAK taky zajistil, že teďka je v NX-ku zádu opravdu spoustu místa. Já teď sedím sám za sebou a se svými 190 cm. Jak vidíte, tak tady mám velikánskou rezervu. Sedačky taky poskytují vynikající komfort. A co se mi líbí, tak jsou tady dvě USBčka i 12V zásuvka. Tady samozřejmě klasika, držáky na pitíčko. Co bych ale autu rád vytkl, tak i přesto, že stojí plus minus tolik, jako byt na nějakým menším městě, tak tady nejsou vyhřívané sedačky. Fajn je ale pořádný kufr, ten má v základu 545 litrů. A i přesto, že jsme v plug-in hybridní verzi, která tady má velikánskou baterku, tak se oproti klasice nemusel zmenšit ani o jeden jediný. Lexus NX450H+, je prvním plug-in hybridním autem od Lexusu, což znamená, že je tady malinko zmatek v tom, kolik je tady vlastně motorů a jaký to má vlastně výkon. Základem je už tradičně 2,5-litrový atmosférický čtyřválec, který pracuje v Atkinsonově cyklu. Ten má 136 kW a 221 Nm. Tomu ale ještě pomáhá elektromotor, který je taky na přední nápravě. Ten má 134 kW a 270 Nm. Jenže ani tohle není všecko, protože tady ještě jeden elektromotor, ten pohání čistě zadní nápravu a ten má 40 kW a 121 Nm. To samozřejmě ještě taky není všecko, protože je to plug-in hybrid, někam se musí ukládat ta baterie. Tak pod zadníma sedačkama je baterie, která má kapacitu 18,1 kWh. Tak to bychom měli. Dohromady celý tohle soustrojí, teda dává 227 kW. Jenže NX450, kvůli všem těmhle srandám, je taky docela tlouštík. Ona váží 2,1 tuny, přesto všechno to lensto dokáže dohromady dát opravdu solidní zátah a na stovku se dostane jenom lehce přes 6 sekund a maximální rychlost je 200 km v hodině. Tyhle ty údaje papírový vám ve skutečnosti vlastně moc neřeknou, jak se auto chová, protože upřímně na papíře 6 a kousek vteřiny dneska. Je to fajn, ale určitě to není žádnej drak. V reálném světě ale auto působí výrazně výkonněji.
Je to samozřejmě kvůli tomu, že ta dvojice elektromotorů jenom sama o sobě i bez toho spalováku má opravdu slušnou palebnou sílu. A když se dotknete plynového pedálu, tak ono to samozřejmě frčí hnedka. Takže to auto je velice pružný. Záběr prakticky v libovolné rychlosti je taky velice slušný. A jelikož se samozřejmě všechna ta síla na kola tradičně dostává přes převodovku ECVT, která zase jednoduše přistupuje k tomu výkonu a navíc neřadí, takže se to na kola všecko dostává absolutně jemně, tak auto je ve skutečnosti až překvapivě svižný. Rozhodně se ale nedočkáte takového toho pubertiáckého, hloupého tlačení do sedaček, protože za prvý jemnost elektromotoru, za druhý žádný řazení. Tak všecko probíhá tak jemně a sametově, že vy vlastně tu rychlost až tolik nevnímáte. Až ve chvíli, kdy se zaměříte na to, jak vám přiskakují číslice na rychloměru, tak vám teprve dojde, že tohle je opravdu dost čipernej crossover. Při běžném denním ježdění tak využijete opravdu tu úžasnou kultivovanost, sofistikovanost a pružnost systému. Navíc je to konečně NX-ko, který má prakticky v jakýkoliv situaci takovou tu příjemnou, bezpečnou, výkonnou zásobu. A i když chcete předjíždět ve vyšších rychlostech, tak se to stane opravdu ve zlomku vteřiny. Tradičně po Lexusovsku je samozřejmě hybridní ústroj, taky je naprosto perfektně sladěno. A jestli zrovna jedete na baterky, na benzín nebo na oboj, tak prakticky nemáte šanci poznat. Vy si tady samozřejmě můžete hrát s režimama, můžete to přepnout do čistě elektrického, do hybridního nebo do automatického režimu. Auto si stejně většinou dělá to, co samo uzná za vhodný a upřímně s těmi lety zkušenosti, který automobilka už s tímhle systémem má. Je to dotažený zkrátka absolutně k dokonalosti. Díky tomu, že je tady převodovka ECVT, tak se samozřejmě ani tenhle ten luxusní Lexus nezbavil úplně toho vysavačového efektu a když plyn vyšlápnete a chcete se třeba připojit na dálnici, tak otáčky vyletí na konstantní hodnotu a tam se drží, dokud nedosáhnete té vaší požadované rychlosti. Tohle je věc, za který internet šílí, která se postupem let strašlivě nafoukla, jak často stojíte na plným plynu. Ale na druhou stranu, ani v tu chvíli těch pár vteřin, mi to nepřijde nějak otravný. Kdybyste tohle chtěli používat jako sportovní auto, který budete honit po okreskách, tak je blbý, že na každém vjezdu ze zatáčky se to pod váma prostě roztočí do bezvědomí. Ale tohle je především luxusní prémiový crossover a tady přeci jenom, už jenom i v zájmu dosažený ty maximální efektivity, budete pravděpodobně na plynu asi pracovat trošku jemněji. A za celou dobu, co s autem jezdím, tak mě jednou jedinkrát nezačala ta ECVT převodovka štvát. Ba naopak, pro podobný auto mně přijde naprosto perfektní. Tak, ale teď se pojďme pobavit chviličku o tom plug-in hybridním ústroji, protože, jak jsme si říkali, pro Lexus je to poprvé, byl to pro ně tak trošku krok do neznáma. Jak se jim to povedlo? Auto je tlustý, 2,1 tuny, je fakt hodně. Fakt hodně, vlastně je to 2,5 mojí Miaty. A oni sem dali baterku, která má kapacitu 18,1 kWh. A upřímně, když jsem to viděl v papírech, tak jsem si říkal, jenom kam to dojede? Čekal jsem 35-40 km, automobilka skutečně srdnatě uvádí přes 70. Realita, přátelé, byla ale ještě o kousíček lepší, protože se mi relativně bez většího problému dařilo na baterku najíždět něco kolem 80 km. Je pravda, že podmínky mi dost přejou, venku je furt nějakých 23 až 26 stupňů, takže pro tenhle styl ideál, většina z toho byla ve městě nebo po městských okruzích, ale po týdnu mi teďka palubní počítač ukazuje spotřebu elektřiny v průměru 20,3 kWh na 100 km. Troufnu si říct, že naprostá většina lidí se do těch 70 až 80 km za den bez problému vejde. Já teda určitě. Palubní nabíječka má potom výkon 6,6 kW, což bych si měl představit i trošku víc, protože na nabíječce potom strávíte plus minus 3 hodiny. No, ale jakže teda NX-ko jezdí, všecko je tady nový. Automobilka tvrdí, že 95% dílů je zcela nových. Nevím, kde bych měl hledat těch posledních 5%, je mi to asi celkem jedno, ale na autě je to zatraceně znát. Tady se zlepšilo opravdu absolutně všecko. A to první, co vás zaujme, když za sebou zabuchnete dveře a rozjedete se, tak najednou začnete vnímat tu absolutní absenci zvuku. Jasně,
Většinu času jedete na elektřinu, což tomu samozřejmě přispívá. Ale i když někde stojíte ve odstavném pruhu a prožene to kolem vás 90 kamion, tak slyšíte jenom takový opravdu odlučení kabiny špičkový. Nová platforma, na který NX-ko teďka jezdí, je taky neobyčejně tuhá, což se samozřejmě projevuje i na kvalitě jízdního projevu. NX-ko totiž, ať pošlete kamkoliv a přes cokoliv, tak je z celého toho auta cítit, že je, jak kdyby bylo vytesaný z jednoho kusu žuly. Což samozřejmě automobilce umožnilo dát sem trošičku poddajnější nastavení podvozku a pořád auto bude jistý a nebude se zbytečně kymácet. A samotný komfort jízdy je další z věcí, který rozhodně zaujmou, protože zase ta vyrovnanost a sebevědomí, s jakou NX-ko požírá nerovnosti, je naprosto vynikající. Především primární tlumení je na hranici dokonalosti a k vám se nedostává prakticky nic. Co se mi ale líbí, tak, že auto i přes tuhle svoji podajnost a to, jak se umí krásně přizpůsobit silnici, tak rozhodně není měkký ani gumový, ba naopak stále si zachovává takovou jistou sportovní tuhost. Ale ani na tom sekundárním tlumení to nedošlo tak daleko, aby auto za jakýkoliv situace nějak do kabiny bouchalo, mlátilo, nebo aby začaly poskakovat kola. Nedej bože, aby se k vám dostaly nějaký vibrace. A to prosím pěkně, jsme na velkých 20-palcových kolech. Podvozek je zkrátka nakalibrován s takovým citem, že se nemusel dopustit ani jednoho kompromisu. Není ani moc měkký, není ani moc tvrdý, je prostě naprosto špičkový. A tady se zase ukazuje, o co dál jsou schopní ty prémioví výrobci svoje produkty dostat. Protože pokud se budeme bavit o běžném mainstreamu, máte spoustu aut, které jsou úžasně komfortní, máte spoustu aut, které jsou sportovní, máte spoustu aut, které umějí být komfortní, zároveň i trochu sportovní, ale vždycky tam něco chybí. Buď je to měkký moc, anebo v dorazech tvrdý zase moc. Tohle je naladěný naprosto perfektně. A skutečně, ať jedete po jakýmkoliv povrchu, tak ta jistota, která z auta sálá, je prakticky nakažlivá. Za co musím taky NX-ko obrovsky pochválit. Já tady teda dneska dost chválím, tak mě snad nebudete podezřívat, že jsem uplacený. Tak je opravdu obrovská stabilita auta. A teď je zrovna relativně jedno, jestli jedete rychle po dálnici, kde si auto sedí prostě ve svým pruhu jako žába a ani se nehne. A nebo jestli skočíte na okresky a začnete na něj trošku tlačit. Tak jistota, se kterou se NX-ko drží povrchu, jinak to říct snad ani nemůžu. A zase se tady dostáváme k tomu, jak jemně a precizně dokážou kola pracovat v zavěšení. Protože teďka třeba jedeme po asfaltu, který je hladký jako sklo. Ale i když vedete na nějakou rozbitou, záplatovanou okresku a začnete být trošku drsnější na to, jak auto pokládáte do zatáček, tak ono vůbec neznervózní. A i když jste opravdu už trošku v hrotu, tak i když najednou se v zatáčce objeví série krátkých ostrých nerovností, tak on se nikam nesváží, neodskakuje, prostě to požere, jede dál. A ten způsob, jakým jsou kola neustále přišitý na silnici, mě prostě absolutně učaroval. Samozřejmě, jelikož jsme v té plug-in hybridní verzi, která je těžká jako blázen, tak dřív nebo později zkrátka narazíte na limity pneumatik a auto se začne potečně sunout ven. Všechno to ale přichází postupně, nezáludně a čitelně. A stejně, jako upřímně, tohle není auto, se kterým někdo půjde někam sportovat. Co se mi taky líbí, tak je řízení. To je na dnešní dobu až překvapivě dlouhý. Ne, že by tady bylo úplně 3,5 otočky z jedné krajové polohy do druhé, jako u některých Citroenů. Je tady asi 2¾, ale je velice dobře navážený a především v ruce působí naprosto přirozeně. V kombinaci s tím jistým stabilním podvozkem, tak pokládat tohle auto přesně tam, kam chcete na silnici, je naprosto intuitivní záležitost. Lexus NX nový generace je zkrátka opravdu vypiplaný auto. A nejde o to, že by v něčem nějak extrémně exceloval, že by byl nejrychlejší, nejprostornější, nejněco. Tady jde o to, že jednotlivý díly jsou spojeny do tak perfektního celku, který byl dán dohromady s citem, s absolutní precizností, jako origami a zkrátka fungují jako jeden perfektně sladěný balíček.
Víte, Lexus, potažmo, Toyota, toho zatím ve světě elektromobility moc nepředvedli. Vlastně nic, pokud nebudeme brát ten model, který se má přijít, který se u Toyota jmenuje nějak BZ4X. Ani si ten pitomej název nedovedu zapamatovat, ale to je auto, který je OK, ale asi dneska úplně ničím nepřekvapí. Ale mezi hybridy stále patří mezi absolutní špičku a na NX450H se tohle to ukazuje. Protože i přesto, že to je jejich první plug-in hybridní model, tak je vypiplaný skutečně do posledního detailu. A s tím čistě elektrickým dojezdem kolem 70 až 80 km, tohle bude stejně pro většinu lidí sloužit jako elektromobil, protože se do toho denně vejdou. A pokud budou potřebovat jet někam dál, tak pořád vědí, že tady mají zásobu 55 litrů benzínu a můžou vyrazit, kam budou chtít, bez toho, aby se museli bát, jestli najdou nabíječku, jestli tam dojedou, jestli jim nebude po cestě mrznout nebo pršet a tak dále. No, kdyby vás zajímala spotřeba, tak jako u každého hybridu, to tady není úplně jednoduchý. Pokud se budete točit v horizontu té baterky, jezdíte čistě jenom za elektřinu. Pokud pojedete někam dál a nabijete si baterku, tak vám vydrží nabitá, dejme tomu, prvních 200, možná i o trošičku víc kilometrů. A v režimu hybrid s nabitou baterkou a s rozumně lehkou nohou se dá jezdit klidně někde kolem 2 až 3 litrů. Pokud se vám baterka úplně vypráská, po městě můžete jezdit třeba za 4, mimo, dejme tomu, 6 až 7. Já jsem schválně auto za celý týden nabíjel jenom dvakrát, abych mu dal napít i čistě benzínu, i čistě bateriového provozu, i nějaký ty kombinace. A po tom týdnu mám průměrnou spotřebu 5,3 litru. Samozřejmě všecko má svoji cenu a Lexus to ví. To auto je postavené neuvěřitelně kvalitně, jeho vlastnosti jsou vynikající a prostě tohle nemůže být masovka. Základní cena je přes 1 300 000, základní cena téhle 450 verze je 1 850 000 a když se trošku vyblbnete v ceníku, tak jste prakticky okamžitě nad 2 miliony. Tak jo, přátelé, tohle byl Lexus NX450H+, japonský hybrid vyhnaný téměř k dokonalosti. Oproti předchozí generaci je tady všecko jinak. Tohle auto se zlepšilo na všech frontách a je opravdu extrémně těžký na něm najít cokoliv, co by bylo špatně. A upřímně, za celý týden se mi nepodařilo najít asi nic, co by mi nějak vyloženě vadilo. To auto skvěle vypadá, je skvěle vyrobený, je tak akorát velký, je v něm dost místa, naprosto perfektně jezdí a upřímně, žít s Lexusem NX450H+, je zkrátka radost. Za mě je tohle to nejprémiovější produkt, který tahle třída aktuálně nabízí. Dejte mi do komentářů vědět, co si o něm myslíte. Určitě se mi mrkněte taky na Instagram, kde jsou všechny novinky, kde mi můžete třeba o autech i něco napsat, kdyby vás něco zajímalo. Rád si tam s váma popovídám. No a ode mě už tohle dneska bude všecko. Takže vidíme se zase příště u nějakého dalšího auta. Tak zdar.